Dobrý den. My jsme teďkom ve studiu v Jablunkově, GM studiu. A nahráváme, teda já jsem byl předtím na záchodě, ale to nikdo nesmí vidět. A budeme nahrávat desku zítra. Přesně tady. Budeme zítra přebývat na nějakou dobu. Tady bude režie. No a vlastně nahráváme to s legendárním prckem z Adordorat. Tady vám to tady uklízí, protože tady byl strašný bordel. Takže tady budeme následující asi týden nahrávat, mixovat, dělat tyhle věci. Bude to super, se na to těšíme, vám, že se těšíte taky. Takže teďkom v průběhu toho videa uvidíte spoustu zajímavých zážitků. Zatím. Musíš, no. Tak mi je sluchátka. Tam jsou sluchátka. Ale píču, na co ti jsou sluchátka, kurva, ty kytarista, seš hluchý, vole. A teď chceš sluchátka ještě. Kurva, neser. To možné, toto? Píč, on chce sluchátka, to je princezna. Pojď, kurva, nasypej to tam. Hovno, na mě jste se vysrali, jo? To teda, kámoši. Vážoval, co ti koupit, a to jsme se na mě rozhodnout. No, tak jste se na to vysrali. Jo, no, ale to fakt byl dobrý. Smrt. Ty pičo. Donáška až do domu. Donáška až do domu. Nalaď to, prosím tě. Hajzli na kurvě a šťuka si alkoholik. Čuk. Photoshop. To neexistuje. Takže to existuje? Jo. Já tomu věřím. Los Angeles, California. Chlap. Taky devítka. Ty jsi pil pivo, že? Tak samé devítky. Dies. We are sisters again, but you don't sister drink.
záběr, jo? Pár slov začátkem. Co? On nemá slav, on je z toho tak vzrušený. Jsem vzrušen. Po včerejšku jsem vzrušen. Čus. Je asi 1:00 ráno, někdy mezi Vánocem a Silvestrem. A já dodělávám poslední věci na desce, dodělávám intra a outra. Pak už doufám, budu mít konečně klid. Byla hezky. Čest, my jsme právě v super moderním studiu Antigot, kde používáme nejmodernější techniku v Česku, co je. Je tady spousta aparátů, spousta skvělých vybavení, já vám tady ukážu, jo. No, máme tady všechno, je tady nějaká mesa, rozumíš, bicí, jedny, druhé, třetí. Je tady americký producent, který přijel z Ameriky, naučil se kvůli tomu česky od včera. Dobrý den! A v šatníku tady je speciální zpěvová kabina, je česká legenda, Chymus, a který má speciálně vyvinutý pop filter na mikrofon, který právě testujeme, Šur nám na to zaplatí $1,000,000. Jo. Takže nová deska AWRIZIS bude skutečně po technologické stránce naprosto nejlepší. Jo, využíváme tady k tomu pluginy Ragregast. Konkrétně je to model 12. Jo, a taky plugin Camel. Nehýbej si ty kundo! Až vole. Dívej se, pičo. Redukce na mikrofon, redukce na sluchátka, vole. Total punk, vole. No ale dobré, jako funguje to na... Ale však kurva. Ale řekni mi něco, první Chymusku. Něco ti říkám. Něco mi říkáš, ale říkáš mi to piču slabě jak pes. Něco ti kurva říkám! Zkus zařvát? Hej! Ještě? Prodi si. Pěkná oláčka. Potřebuju brýle nebo nepotřebuju? Profesionální pop filter. Radši možná jo. Insidious drawing of eternal intelligence are declined. We're late. Yes, there's a hesitance. Právě jsme dokončili nahrávání vokálu pro novou desku AWRIZIS. Pak si to pustíte, až to tam bude nějak nahrané. My teď chlastáme, takže vůbec nevíme, jak to teď funguje, ale máme se dobře. Nevypiju se, vole, večer ještě piču. Jatyka bude, vole. Já jsem četl, že máš ještě nějakou lépařbu. Přijede totiž, vole, kolega z... Hoši, vy dneska neřídíte nikdo, ne? Hej, jestli tam něco už leze, nevím. V Americe, protože já úplně teda nevím, ale Grammy v Americe řeší nějaká porota. A český slavík je daný na nějaký hlas, na hlase lidu, jo. Takže jestli prostě... SMS-kách, skoro bych řekl, no, že no, jestli to je na SMS-kách nebo na něčem jiném, jo, to těžko říct. To znamená, že samozřejmě...
poslední den nahrávání, už jenom posloucháme ty hovna, tak se potom můžete podívat v průběhu celého, jak jsme to tady nahrávali. A na vás už je jenom poslechnout si teda ten výsledek, jestli se vám to bude líbit, budu hodně rád, takže se držte.